My jsme teď na ranči. A tady, já vám to ukážu, tady je prostě slepice, která asi utekla z toho. No, vidíte ji? A potom je slepice ještě tady, která utekla. To je druhá slepice. A tady je třetí, jako tímto. Chcete mi říct, že tímto malým prostorem, jakože ono je to ve skutečnosti takový, jakože tady je sice koza, to je jedno, ale že takovýmhle prostorem se vešly ty 3 slepice? To asi není normální. Tady na nás všichni čekají, až jim dáme jídlo. Hodný Jezus. Oni se nechají normálně hladit a jinak tady jsou aj vevnitř s nima slepice. Akorát prostě tady je jedna, tady druhá a třetí. 3 slepice, které jsou venku jen tak na ranči. To je asi trochu divný, ne? Počkej, já zkusím vybavit.